Dobrý. Já vás vítám dnešních dnů otevřených dveří CEDOCu. Dnes se budeme bavit o našem velice populárním oboru o digitálním marketingu. Tak doufám, že jste se pohodlně usadili, že máte něco dobrého k pití u sebe a pojďte se s námi podívat na informace, které jsme si pro vás připravili. Dnes nás čeká, seznámíme vás s jedním z našich vyučujícím, s Jirkou Vávrou. Jirko, zdravím tě, ahoj. Tak, zdravím taky, ahoj. Tak, dále bych přivítala v našem vysílání i našeho studenta digitálního marketingu, Davida Nachtigala. Dobrý den, Davide. Dobrý den, já vás také zdravím. A vítám tady i Teresku Ryšánkovou, naši manažerku studijního oddělení a provozu. Ahoj, Dobrý Teresko. Den. Tak jak vidíte, co nás dneska čeká, máme připraveny otázky pro našeho vyučujícího, otázky pro studenta. S Tereskou vám pak společně představíme obor digitální marketing, blíže zazoomujeme na jednotlivé předměty, řekneme vám i, jak se CEDOC staví k výzvám, když přijdou. Podělíme se s vámi o informaci, kam posíláme studenty na odborné praxe a na jakých vysokých školách můžete pokračovat. Tereska vám pak prozradí to nejdůležitější informaci dnešního dne, jak se stát součástí CEDOCu. Tak během dnešního streamu můžete pokládat otázky, protože chceme, aby tady tohle vysílání bylo co nejvíce interaktivní, abyste měli příležitost se nás zeptat, takže vezměte své chytré mobilní telefony, sejměte QR kód, který vidíte na obrazovce, ten vás přesměruje do webové aplikace Slido, případně do této aplikace můžete vstoupit přes webové stránky www.slido.com a za hashtagem CEDOC už najdete prostor, kde se nás ptát během našeho živého vysílání. Takže prosím, ptejte se, žádná otázka není zbytečná. Vaše dotazy nás určitě zajímají a rádi na ně budeme odpovídat. Takže my v průběhu našeho vysílání se budeme průběžně k otázkám, nebo průběžně se na ně budeme koukat. Tak, nyní se teda pojďme podívat, proč vlastně vyšší odborná škola. Já bych možná nejprve dala slovo Davidovi. Davide, vy jste vlastně byl minulý rok ve stejné roli jako naši pravděpodobní diváci, kteří na nás koukají, protože se rozhodují, kam po maturitě, jestli na vysokou školu nebo vyšší odbornou školu. Proč vy jste zvolil vyšší odbornou školu a proč právě CEDOC? Tak já jsem zvolil vlastně vyšší odbornou školu CEDOC z toho důvodu, proč konkrétně CEDOC bylo, protože jsem zjistil i vlastně nějaké dobré recenze. Měl jsem tam nějaké s kamarády třeba z města a slyšel jsem, že je tam velice dobrý přístup k učitelům, k studentům, což je pro mě dost důležitý. Mám s tím špatné zkušenosti a proč vyšší odbornou školu. Pro mě je to úplně jednoznačné a to je to, že vlastně pro mě je důležitá fakt praxe. Já se v praxi naučím toho mnohem víc, než když každý den budu sedět ve škole a 6 hodin vlastně si psát do sešitu a vlastně mít jako jenom tu teoretickou část. Hodině s učitelem děláme i nějaké právě víc věci zaměřené na praxi, takže tam vlastně jenom celý den, celé ty 4 hodiny třeba, co máme nějaký předmět, nesedíme a nepíšeme v kuse do sešitu a hezky se to prokládá tou praxí, což si potom člověk velice dobře zapamatuje, nebo alespoň tedy u mě. Takže to je proč vyšší odborná škola a proč CEDOC jsem řekl také. Perfektní. Vy jste určitě měl, Davide, nějaká očekávání, než jste vlastně na CEDOC vstoupil. Vy jste teď v prvním ročníku. Tak co vaše očekávání? Dokázali jsme je naplnit? Pro mě byly očekávání naplněná a byly až nad rámec naplněná, jelikož vlastně já, jak už jsem řekl, tak mám úplně nejlepší zkušenosti vlastně z předešlých škol, vlastně hlavně s přístupem učitelů k žákům a tady je to fakt úplně něco jiného. Já jsem to nečekal, jak vlastně s tím přístupem a taky s předmětama, že mě vlastně vážně ta škola baví. Mě teď baví ty předměty, které studuju a dřív, jako jsem byl na gymnáziu, tak tam je od všeho trochu, tak to úplně nebylo pro mě a nikdy jsem to tolik nebavilo třeba jako teď, když mám fakt ty předměty, které mě baví, takže já jsem velice spokojen.
Tak to jsem ráda, to mě těší. My určitě ještě v průběhu našeho vysílání se vás budeme ptát, které předměty a proč jsou právě těmi vašimi nejoblíbenějšími, tak na to si ještě chvilku počkáme. Děkuji, Davide. Já děkuji. Tak jak říkal David, že je pro něj důležitá praxe, tak praxi my vlastně nabízíme na denní bázi. Co tím myslíme? Denní báze je pro nás to, že všichni vyučující, se kterými se naši studenti setkávají, tak jsou odborníci z praxe. Abych pozvala k nám zase do vysílání naopak našeho vyučujícího Jirku. Jirko, díky moc. Prozraď nám, jaké jsou tvoje předchozí pracovní zkušenosti, proč tebe můžeme a rádi nazýváme i odborníkem z praxe. Já to řeknu asi možná jako košetě. Já jsem začínal kdysi už dávno jako nějaký marketingový specialista pro jako privátní firmu a postupem času, protože mě vždycky lákala videoprodukce, kde jsem ji začal studovat, takže jsem já sám natočil, já nevím, na jako několik desítek jako dokumentárních filmů, které byly třeba vysílané v televizi, některé získali ceny. Z toho jsem pak založil vlastní firmu, jako vlastní videoprodukci, kde jsme dělali reklamy a další věci. Z toho jsem pak ale přišel jako do Prahy, kde jsem vedl kreativní tým jedný z největších jako digitálních agenturů vlastně tady v Čechách. Dělali jsme jako komunikační strategie, včetně jako jejich exekucí pro největší značky, které máme na trhu, jako je Nivea, Staropramen, Pepsi, Škoda Auto a tak dále. Tak tím jsem vlastně vymýšlel, navrhoval vlastně kreativy a komunikační sdělení a kampaně spolu se svým týmem. Což dělám vlastně doteďka, ale už jako freelancer a v současnou chvíli vlastně vedu tým, který je zaměřený na inovace, znamená vytváříme nový produkty a služby zase znova pro jako největší firmy na českém a evropském trhu. A to spolu vlastně dohromady furt je jako marketing, protože vy musíte řešit cílové skupiny a jít jim naproti vlastně s tím produktem, který máte u zrodu. No, takže to rozšíření té komunikace nebo toho sexy, jako ty sexy části marketingu o tu podstatnou část toho marketingu. No, dejme tomu, už to dělám přes 15 let, si myslím tak. No. Pro mě je určitě úspěchem, že se nám podařilo s tebou spolupráci navázat, že u nás na CEDUKu učíš. Co bylo takovou tvou motivací jít na CEDUK nebo vůbec vyučovat, předávat ty zkušenosti dál? Já už jsem starý, si to si tak přijdu, tak si říkám, že vlastně nějaké věci bych měl jako vracet zpátky do té společnosti a vlastně mě baví ta diskuze obou stranách, že to není jenom o tom, že já tam teda jako něco říkám, ale že se o těch věcech jako bavíme a já samozřejmě si udržuju tak kontakt jako s tím světem mladých, který už se mi vzdaluje. Jo. Takže je to jako zajímavý vlastně, jo, obou straně si myslím. Je to o nějakém jako obou straně vztahu studenti a já. No. Prima, myslím, že budu muset zakázat našim vyučujícím, kteří jsou mladší než já, aby říkali, že jsou staří. Ale vypadáš mladě. Děkuju. Díky moc. Takže pojďme se podívat dál, co vlastně CEDUK ještě dál nabízí. Tak Jirkovi pro to chvíli poděkujeme, ale ještě si určitě pozveme. A celkově se tedy, když to zhrneme, tak proč je dobrý nápad jít na vyšší odbornou školu, protože, jak říkal David a Jirka to pak i potvrdil, tak máme tu praxi opravdu na denní bázi. Není to jediná praxe, kterou nabízíme, samozřejmě i studenti odchází na odborné praxe v rámci našeho studia, takže k tomu se ještě určitě taky dostaneme. A vůbec celkově bych řekla, že vyšší odborná škola je takovým jemnějším přechodem do terciálního vzdělávání, protože si zachovává některé prvky z toho středoškolského systému. Máme třídy, kde je maximálně 40 studentů, máme všechny prázdniny, které vás napadnou, takže tohle je vlastně takový ten model ze střední školy. Ještě máte i ročníkového učitele, který o vás pečuje tím, že se s vámi jednou měsíčně setká a proberete všechny záležitosti, ale k tomu se ještě taky dostaneme v rámci komunikačních toků na naší škole, o kterých budeme mluvit. A samozřejmě tím, že jsme v terciálním vzdělávání, tak vyšší odborná škola
nese i znaky toho vysokoškolského, respektive terciálního vzdělávání. Máme indexy, máme zkoušková období, kde naši studenti konají zkoušky a zápočty, takže je to takový mix a tím vlastně to na nás působí, jakože je to jemnější přechod do terciálního vzdělávání. Pojďme si vlastně říct, co je vlastně náplní toho oboru digitální marketing, tou náplní nebo smyslem a cílem, je, abychom vás naučili marketingově přemýšlet, používat vhodné marketingové nástroje, plánovat, koordinovat kampaně, abychom vás naučili základní principy a nástroje při tvorbě mediálního obsahu a podobně. Zkrátka všechno to, co ty profese, které může náš absolvent vykonávat, potřebují. My o těch profesích budeme ještě mluvit na následujícím slajdu. Každopádně bych řekla, že marketing je důležitá součást našich životů a digitální marketing je zároveň, jak jsem říkala, už je na začátku obor, o který je na naší škole největší zájem uchazečů. A je to obor, který je samozřejmě důležitý pro současnou dobu a jako takovým největším benefitem mám pocit je, že je uplatnitelný napříč vlastně všemi obory. Takže je to určitě obor, který nabízí perspektivní uplatnění. My se můžeme podívat na náhled profesí podle národní soustavy. Po naší škole můžete vykonávat spoustu různých funkcí a umístit se na tyto pozice, které vidíte, jako mediální konzultant, mediální plánovač, specialista online marketingu a podobně. Takže těch záležitostí, které můžete dělat po dokončení naší školy, je spousta a stačí si jen hodně zvolit. Všechny naše obory na naší škole jdou určitým směrem, jsou zacíleny, každopádně v každém tom oboru se můžete ještě nadále specializovat, takže i po absolvování našeho oboru se můžete najít v nějakém dalším užším sektoru. Co bych ráda řekla je i, že jsem dneska dostala krásný e-mail ráno, kdy mě studentka oznamovala, že po odborné praxi, kterou právě absolvovala, dostala i pracovní nabídku. Takže je to skvělý v tom, že jdete na praxi, na odbornou praxi, která už je téměř v závěru vašeho studia, můžete ukázat té firmě, že jste dobře vybaveni. My dokonce teď i sbíráme reference na naše studenty a jsou velice, velice pozitivní, budeme je publikovat, takže se na to těšíme. A tohle je právě smysl vyšší odborné školy. Připravit vás na praxi, abyste v té praxi byli a ještě si našli dobré pracovní uplatnění. To je smysl toho, co tady vlastně děláme. Tak, já jsem slíbila, že se budeme Davida ptát, které jsou jeho oblíbené předměty, takže já pozvu ještě k nám Davida. Davide, takové ty nejstíženější předměty jsou základy marketingového myšlení a komunikace a tvorba a správa digitálních kampaní. To jsou takzvané absolutorijní předměty, které vás pak budou čekat jako u závěrečných zkoušek. Pak je tady řada dalších předmětů. Vy jste tady zatím v prvním ročníku, máte za sebou první období, první zkouškové. Teď už jsme začali druhé letní období. Tak které předměty vás zaujaly a čím? Tak mě nejvíce zaujalo kritické myšlení, které jsme tady měli teď v prvním semestru, kde právě je docela i potřeba se na to podívat jinak, než jenom si napsat něco do sešitu a jako udělat nějaký teoretický výpis. Já mám rád takové ty věci, na kterými se třeba člověk musí i zamyslet a kantor k nás k tomu nějakým způsobem dokáže i hezky dovíct. Tak určitě kritické myšlení, potom komunikační dovednosti. Já jako jsem hodně komunikativní člověk, takže mě baví přesně takové ty předměty, kde se komunikuje hodně, povídá se s tím učitelem, jsou tam nějaké interakce z obou stran. A jinak myslím, že zatím nebyl ani jeden předmět, ve kterým by jsem si řekl, že by mě vážně nějak nebavil nebo by byl neoblíbený. Zatím jsou minimálně, když už je těžký, tak je pro mě průměrný, ale jinak za mě jsou předměty takové top 1 komunikační dovednosti a kritické myšlení. Perfektní, moc děkuju, Davide. My se samozřejmě zeptáme i naopak našeho vyučujícího,
Jirko, jaký jsou vlastně naši studenti? No tak ty, co mě chodí, tak jsou dobrý, tak se mnou o těch věcech jako baví a jsou otevřený, to si myslím, že jako důležitá vlastnost, že se a velká část z nich se nebojí jako riskovat, což beru taky, jako že je potřeba pro to, aby se někdo posouval dál, no. Chybovat. Co jsou třeba témata, která považuješ za nejdůležitější v rámci toho marketingu probírat? Nebo co probírat třeba teďka ze studenty v současné době, na co dáváte důraz? Já se nesnažím je drtit nějakýma poučkama. Tom, že jako já sám jsem, když jsem vyšel ze školy, jak jsem znal dokonalou definici faktury, ale věděl jsem plnou prd, k čemu je. Že? Jo? Takže pro mě je to o tom, ať nad těma věcma jako přemýšlej od podlahy a z podstaty. A ať to umí jako použít. Kdyby to začali jako stavět, tak ať vlastně už mají tu zkušenost, kterou domů jako můžou přetavit vlastně jako do nějakých konkrétních kroků, kdyby někdo zakládal biznis nebo už udělal, tak vlastně ať ho to jako posune, jo, ať je to jako velmi praktický. A teď se zabýváme cílovou skupinou a pochopením cílové skupiny, protože to je jako klíčový vlastně jako pro cokoliv, co děláme. Jako rozumět vlastně svým jako zákazníkovi. Si ukazujeme vlastně, jako, co je potřeba pro to, aby jsme mu rozuměli a aby jsme potom dokázali už cokoliv jako vytvořit tak, aby to mělo úspěch. No. Perfektně, děkuju. Já zatím poděkuju Davidovi a Jirko, tobě bych ještě i ráda poděkovala za naši spolupráci, protože nedali se náročnou kontrolu od České školní inspekce a Jirka, jakožto náš přední odborník z praxe, byl vychválen dámou, která byla na jeho hodině. Byla to dáma, která byla při vzniku vůbec vyšších odborných škol v České republice. Mnoho let byla i ředitelkou vyšší odborné školy. Takže je to člověk opravdu erudovaný a byla to paní, která nám potvrdila, neřekla nám nic nového, ale potvrdila nám, že Jirka patří mezi poklady, které si máme hýčkat. Takže Jirko, díky za tvou práci. A já děkuju. Budeme se děkuju. Těšit. Budeme no, se těšit dál. Asi super. Červenám teď. No. Tak jo, tak pojďme ještě dál. Zatím Jirkovi díky. Pojďme ještě dál k tomu, co vás čeká při studiu digitálního marketingu. Tak samozřejmě David, který má za sebou zatím první období a první zkouškové, tak vlastně tito studenti měli k dispozici především ty obecně vzdělávací předměty, jako bylo kritické myšlení, psychologie nebo základy managementu či projektové řízení, projektový management, ale už zažili teda i základy marketingového myšlení a komunikace, což je právě jeden z těch absolutorijních předmětů a pokračují v něm i nadále. K těm stěžejním, respektive absolutorijním předmětům patří takzvané profilové moduly, profilové předměty, které vlastně poskytují další informace ve spojitosti k těm absolutorijním předmětům. Takže z těch zajímavých, nejzajímavějších je to například brand marketing, strategický marketing, copywriting, trendy v digitálním marketingu, web design a podobně. A z těch předmětů, které jsou obecně vzdělávací, tak najdete například i český jazyk, abychom v marketingových činnostech používali správně češtinu. Jsou tam základy práva pro marketing, kvantitativní metody, respektive statistika. My často dostáváme otázky, jestli náhodou ta matematika, kterou říkáme, že u nás není pod něčím schovaná. Samozřejmě ve většině oborů, teda matematiku ve všech nemá, nebo v žádném oboru matematiku nemáme, ale jsou předměty, kde se trošku počítat musí a je to například i kvantitativní, nebo jsou to kvantitativní metody, ale vlastně z těch technických nebo matematických předmětů jeden jediný a vyučuje ho pan zástupce, pan inženýr Knop, kterého vidíte teda i na fotografiích, protože si trošičku blíž ještě představíme náš tým, tak Jirku už jste viděli a ještě uvidíte. Pan inženýr Daniel Knop je v pravo dole,
který tady učí kvantitativní metody a můžete se s ním potkávat i na dalších mimoškolních akcích či při výuce jiných dalších předmětů. Jedinou dámou, kterou tady máme vyfocenou, je paní kolegyně Olga Novotná, která učí komunikační dovednosti a psychologii a projektový management učí pan inženýr Petr Hederlín. Jsou to vlastně jenom 4 lidé z mnoha, kteří u nás vyučují, ale přesně je to skupina lidí, které můžeme označovat za ty odborníky z praxe. Jirku jsme vyspovídali, Olga Novotná pracuje jako psychoterapeut a coach, takže je jasné, že výuka psychologie a komunikačních dovedností je pro ní jak dělaná. Pan inženýr Hederlín je projektový manažer a učí projektový management, takže náš tým je složený z odborníků z praxe. Teď musím říct, že jsme opravdu mladí a když ne mladý, tak aspoň mladiství tým, přátelský určitě. Mnoho z nás má zkušenost i s výukou na vysoké škole a angličtinu a další jazyky u nás učí rodilý mluvčí. Takže tohle je vlastně za náš nebo představení krátké výběru členů našeho týmu, se kterými se můžete potkat při výuce marketingu. Tak já možná tentokrát pozvu ještě k odborné praxi Teresku. Teresko, pojď mi pomoct. Jsem tady. Teresko, řekni nám, jak to funguje s odbornými praxemi a u nás se studenty. Tak naši studenti hlavně na tom právě digitálním marketingu nebo na jiných oborech mají praxi až ve 3. ročníku a mají tu praxi celý poslední semestr, takže vlastně v prosinci ukončí nebo v lednu ukončí všechny zkoušky a potom už nastupují na tu praxi, kterou mají vlastně v trvání 14 týdnů, pokud to čtu správně, doufám, že ano. A po tu ukončení praxe už se učí jenom na závěrečné zkoušky a potom jdou k absolutoriu a tím pro ně jejich studium končí. Výborně, děkuju, Teresko. Myslím, že mi můžeš asi potvrdit, že značná část těch studentů se osvědčí v těch firmách a zůstávají. Já bych řekla, že to je především tím, že nemají tu praxi třeba jako na jiných, nebo na některých jiných školách mají ty praxe třeba rozkouskované do více ročníků, tak tím, že u nás naši studenti to mají tak dlouho v kuse, tak už ta firma vlastně se jí to vyplatí, že už si ho naučí, zaškolí si toho studenta a už se ho potom většinou nechávají, z velké části si je nechávají ty studenty jako své zaměstnance. Prima. Moc děkuju, Teresko. Tak a my se podíváme ještě i na pokračování, protože po absolvování vyšší odborné školy můžete pokračovat na vysoké škole ve zkrácené formě studia. My navazujeme spolupráce, průběžně si aktualizujeme s vysokými školami, které toto umožňují, takže naši studenti nebo naši absolventi nastupují na vysoké školy, kde k dokončení a dosažení bakalářského titulu jim chybí například rok maximálně rok a půl či dva, ale podle našich současných informací to stíhají i za rok. Vy nás můžete nadále i sledovat. Na našem Instagramu najdete videa, která si pro vás připravili naši studenti. Jsou to vlastně taková homemade videa, já z nich mám přesto radost, i když nejsou profesionální, ale jsou dělaná námi, jsou dělaná studenty, kteří chtěli přispět trochu své tvorby a natočili krátká videa jako odpovědi na nejčastější otázky uchazečů, takže klidně se podívejte, sledujte nás pod Ceduk, pod tržítko SVOŠ, jako soukromá vyšší odborná škola. Můžete nás sledovat samozřejmě i na Facebooku a průběžně updateujeme i novinky na webových stránkách www.ceduk.info. Já si pozvu zpátky Teresku. Teresko, pojď nám říct, jak se stát součástí Ceduku. To je moje nejoblíbenější otázka. Je to hrozně jednoduchý. Na našem webu www.ceduk.info si vyplníte nezávaznou přihlášku ke studiu, tak dorazí k nám do mailu. My se vám do 2-3, maximálně 4, ale spíše do těch 2-3 pracovních dnů ozveme. Domluvíme se společně na termínu motivačního pohovoru, který probíhá online s paní ředitelkou nebo s panem zástupcem, panem inženýrem Knopem, online přes Zoom.
tam se vlastně spojíme, řekneme si, nebo řeknete si, co by vás bavilo, co by vás nebavilo, a potom už je to jednoduchý, potom už se jenom podepíše smlouva a v září se tady vidíme. Teresko, kdybych měla přiblížit, jak vlastně probíhají ty pohovory s námi, se mnou či s panem zástupcem, tak co bys o nich řekla? Já bych řekla, že, jako, že probíhají velmi, velmi dobře. Děkujeme. Nemám toho bát. Je to takový, nechci říct jako úplně popovídáníčko, ale řekla bych, že se opravdu uchazeč nemá jako čeho bát, že nikdo vás z matematiky ani z integrálu zkoušet nebude. Je to takový onastavní toho, co obě dvě ty strany vlastně chtějí. Děkuju, možná necháme zaspomínat Davida. Davide, vzpomínáte si na váš pohovor před rokem? Nebo před půl rokem? Před rokem. Jak probíhal, Teresko, díky. Jak probíhal váš pohovor? No, můj pohovor probíhal tak, že to bylo pro mě příjemné, protože jsem měl očekávání trochu jinde. Bál jsem se, že právě budou více nějaké znalostní otázky nebo něco takového. Ale naštěstí to bylo takové fakt dobré popovídání. Myslím si, že jde hlavně o to zjistit, zda student má zájem o to studium, jestli je vhodný pro tu školu. A jestli sám právě, jestli, aby se ujasnilo, jestli hledá to, co tady může najít. Perfektní. Můžu potvrdit, že vlastně nám jde především o to poznat se blíž s tím uchazečem. My vlastně často říkáme, že u nás dbáme na individuální přístup. Myslím si, že tady těmito motivačními pohovory, které probíhají takhle jedna ku jedné, tak že to potvrzujeme. A že se opravdu snažíme zjistit více informací o studentovi, ale je to i z toho důvodu, abychom mu dokázali nabídnout ten správný obor, protože my nabízíme v současné době 4 obory ke studiu a uchazeči o studiu kolikrát nemají úplně jasnou představu o tom, na který obor je nejlepší pro ně se dostat. Pamatuju si, že David ten jasno měl. Vy jste vlastně tenkrát chtěl dostat informace nebo znalosti tak, abyste se marketingu mohl věnovat a mohl jste pomáhat v kavárně a s rozjezdem té kavárny, jestli si dobře pamatuju. Prima. Tak doufám, že se tam dobře daří a že veškeré informace, které dostáváte u nás, se vám hodí a že je aplikujete. Už nejen to, už jsem součástí i restaurace. Super. A spravuju, už se věnuju vlastně správě sociálních sítích, minimálně i té kavárny, i té restaurace. A díky studiu vlastně mám i nějaké nové nápady, které můžu přinášet. A aktuálně se můžu pochlubit, že jsem dostal i přidáno za svou práci. A to je těma zkušenostmi a tou praxí, co třeba dostáváme takhle ve škole, že to můžu hned projektovat do toho zaměstnání. Mám moc velkou radost a gratuluju jen tak dál, Davide. Díky moc. Já děkuji. Tak, samozřejmě, kdyby vás cokoliv zajímalo mimo náš živý stream, tak můžete kontaktovat mě nebo Teresku, tady máte k dispozici na nás kontakty. Veškeré e-maily, které budou začínat info nebo studijní zavináč ceduk.info, tak k nám dorazí, tak je klidně použijte. Já mám informaci, že nám přišlo hodně dotazů, kterým se budeme věnovat, takže každopádně krátká rekapitulace. Představili jsme si školu, seznámili jsme se s předměty, řekli jsme si základní informace o vyučujících, jednoho z nich jsme trochu vyspovídali. Ještě jsme nezmínili, jak se stavíme k výzvám, to si nechám na závěr. Řekli jsme vám něco o odborných pracech a praxích, pardon, a na jakých vysokých školách můžete pokračovat po dokončení ceduku, jak se stát součástí ceduku, a nyní se pojďme podívat na naše otázky. Jaká je procentuální šance na přijetí? Já si možná taky pozvu ještě v průběhu zodpovídání otázek naše kolegy. Jaká je procentuální šance na přijetí? Já si myslím, že záleží hodně, které kolo přijímacího řízení se vám podaří vychytat. Pokud se přihlásíte už v tom prvním kole, tak ta pravděpodobnost je vyšší. V loňském roce jsme měli plné kapacity na některých oborech,
a v podstatě tam už jsme museli koncem léta studenty odmítat. To už bylo ale několikáté kolo přijímacího řízení, takže nemám vypočtené číslo, které bych vám řekla, ale pokud se přihlásíte v prvním kole přijímacího řízení, tak ta vaše šance na přijetí může být vysoká. A samozřejmě záleží na tom, jaký prokážete zájem o obor, jaké budou vaše komunikační dovednosti a další kritéria, které hodnotíme pečlivě během toho rozhovoru. Takže to je vlastně střípek těch parametrů, které hodnotíme, nebudu prozrazovat úplně všechny. Tak jakou formou probíhá zkouškové? Možná poprosím Davida. Davide, jak probíhá zkouškové? Jo, já si vás musím přidat. Tak chviličku. Tak zkouškové probíhají tak, že vlastně dostaneme předem nějaké stanovené termíny, nebo nejenom jeden, dostaneme jich samozřejmě víc. Můžeme si tedy zvolit termín a poskládat si, kdy na zkoušky budeme chodit. Jestli to budeme mít v jednom týdnu, jestli to budeme mít ve třech týdnech. Zkouškové období probíhá, myslím si, že takový měsíc klidně, tři týdny, že ano. Ano, já jsem to totiž měl v jednom týdnu, takže já jsem si to hezky dal všechno k sobě, tak nevím, to rozpětí úplně dopodrobna. Každopádně jsou vypsané termíny a pak průběžně tady chodíme na zkoušky. Odvíjí se to od toho, jestli je to ústní zkouška, nebo je to kolokvium, a nebo jestli je to test. Jsou zkoušky, kde jsme celá třída nebo půlka třídy, pak jsou zkoušky, kde jsme individuálně po jednom a pak jsou zkoušky, kde jsme třeba po třech a komunikujeme, můžeme si někdy tahat otázky a někdy víme, že budeme psát test třeba z celého semestru. Moc děkuju, Davide. Na málo. Já se tam Teresky. Teresko, je k tomu zkouškovému něco, co bychom měli doplnit? Jak říkal David, tak zkouškové probíhá vždycky tedy měsíc, v lednu až v červnu, kdy ukončujeme zimní a letní období. Ještě něco, co bychom měli zmínit ke zkouškovému? Já bych řekla, že David asi řekl úplně všechno. Já bych řekla, že na všech asi školách probíhá to zkouškové skoro stejně, ať už na vysokých nebo na voškách, takže na tom se vůbec nic nemění. Perfektní. Já si tě možná tady ještě, Teresko, nechám. Přeskočíme jednu otázku, na kterou pak odpovím. Poprosím tě o odpověď na otázku, jestli uchazeč nebo student dostává svůj rozvrh nebo se zapisuje sama. Pardon. No, ono to je takové trošku složitější, nebo neřekla bych asi složitější, je to povinné předměty jsou v rozvrhu pevně dané, takže ty si student nevybírá sám, pokud ale je v tom daném období nějaká možnost povinně volitelných předmětů, že si student musí vybrat, tak si vybírá vždycky mezi třeba dvouma nebo třema předmětama. Takže je to takové spíš půl na půl. Výborně. Já bych teda doplnila, že většina toho rozvrhu je pevně dána. A přesně, jak říkala Tereska, ty povinně volitelné a volitelné předměty si pak volíte. Ale o jejich vlastně tom časovém určení úplně, nebo není možnost úplné volby. Tím, že máme odborníky z praxe, tak samozřejmě vykonávají svá povolání ještě někde jinde. Na CEDUKu učí třeba několik hodin týdně. To znamená, že se musíme těm časovým možnostem velice přizpůsobit. Takže proto jsou někdy rozvrhy postavené tak, jak jsou. Tak, Terese, poděkuju. Na co se ptáme při přijímacím pohovoru, jak dlouho trvá? Tak já začnu od konce, trvá zhruba 20 až 30 minut, podle toho, co všechno si potřebujeme říci. Seznamujeme se, abychom se ujistili o tom, že jsme tou správnou volbou pro daného uchazeče a také naopak. Pro nás je výběr uchazečů, respektive budoucích studentů, velice důležitý. Nám jde především o to, abychom si tady udrželi tu atmosféru, kterou máme, a to je atmosféra, která je přátelská a pro nás je důležitá samozřejmě komunikace, takže komunikační dovednosti sledujeme a podobně. Takže tohle je odpověď na tuto otázku, ještě se podíváme dál. Pokud bych se rozhodla školu ukončit, musím doplácet zbylé roky. U nás máme nastaveno to, že se školné platí na každý rok zvlášť, takže
Není to tak, jak na ostatních školách, že byste se nám upsali a museli zaplatit všechny 3 roky, ale samozřejmě si vybíráme studenty především tak, aby nám vydrželi co nejdéle a jde nám o to, abychom studenty dokázali namotivovat, abychom je připravili do té praxe a zamezili tady těm předčasným odchodům. Tak otázka, jestli se dá při škole stíhat nějaká brigáda, tak já myslím, že je to ideální prostor pro Davida. Davide, dá se stíhat brigáda s rozvrhem? Dá se stíhat. Vždycky, když se chce, tak to dá. My máme postavené i jako některé dny přesně proto, aby jsme mohli se třeba jít aspoň na dopolední nebo odpolední směnu. Myslím si, že nám v tom škola vyhovuje a snaží se nám to umožnit. Někdy určitě nějaké dny prostě nejdou a to byste všichni museli kvůli tomu rozkrájet, ale určitě k tomu se dá zvládat a stíhat brigáda. Je vždycky otázkou, jak často a jak moc, ale stíhat se určitě dá. Přesně, díky moc, Davide. Určitě je problém stíhat práci na hlavní pracovní úvazek, na hlavní pracovní poměr, takže se školou to zkombinovat nelze, ale pokud máte brigádu, která je flexibilní a dá se přizpůsobit, tak samozřejmě to zvládnutelné je. Ten počet hodin, který věnujete škole vlastně svojí přítomností ve výuce, je zhruba 22 až 25, 26 hodin týdně, záleží na tom daném období, na ročníku, na oboru, takže zhruba tenhle objem musíte absolvovat. Tak zkouškové, jak u nás funguje, už jsme zodpověděli. Tak kdybych maturitu dodělávala v září, je to nějaký problém? Prosím Teresku o odpověď. Určitě to není problém. Tím, že vošky můžou nabírat až do konce října, tak to problém není. S tím, že naši vyučující jsou zvyklí, že někteří studenti přicházejí potom až třeba 14 dní po zahájení toho semestru, takže veškeré materiály a všechno, co se týká výuky, by nebyl problém určitě dohnat a vše by vám bylo poskytnuto. Děkuji, Teresko. Každopádně student, který zatím nemá splněnou maturitu nebo si na ten první termín úplně nevěří, měl by váhat s přihláškou? Určitě neměl. Jak se to říká, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Takže i pokud hrozí, že nepůjdete v červnu k maturitě a půjdete až v září, nebo si nejste jistí, zase zvládnete na tu maturitní zkoušku úplně plně úspěšně naučit, tak to není problém a i tak neváhejte s tou přihláškou ji poslat co nejdřív, ať vám to místečko zůstane. Perfektní. Děkuju, Mostersko. Takže... Jak říkala Tereska, kdo dřív přijde, ten dřív malé, ale každopádně, teď jsem chtěla říct, nevím, čím to je, ale my asi víme, čím to je. Letos je o naši školu dvojnásobný zájem oproti předchozímu roku, kdy nám přišel teda zatím dvojnásobný počet přihlášek než za loňský rok a loňský rok byl mnohem lepší než ty předchozí roky, takže zájem o naši školu roste, což nás samozřejmě těší. A samozřejmě budeme rádi, budete-li o studiu na CEDUCu uvažovat i vy. A zrovna co se týká teda digitálního marketingu, tak rozhodně neváhejte s přihláškou, protože kapacity budou určitě naplněny a budeme potom v dalších kolech přijímacích řízení nucení klienty nebo respektive vás, uchazeče, odmítat. Tak, jak vypadá praxe? Teresko, poděkuju. Praxe vypadá tak, že sami studenti si hledají společnost, firmu, kde můžou odbornou praxi vykonávat. V případě, že by se jim to nepodařilo, tak škola přidělí. Máme spolupráce s některými firmami, takže během odborné praxe jste vlastně, nebo smyslem té odborné praxe je poznat to pracoviště, obejít si některá oddělení a někdo z té firmy vás dostane jako mentor, který vás bude tou praxí provázet, takže to je jedna část té praxe. Z té druhé strany my provádíme návštěvy, nechci říkat ani kontroly, ani hospitace na těch odborných praxech, ale opravdu návštěvy, abychom se ujistili, že naši studenti nedělají nějakou podřadnou práci, ptáme se jich, jak se jim tam daří, jak jsou spokojení a zároveň se ptáme i,
jejich mentorů a těch vedoucí, a jak jsou naši studenti šikovní, jak se jim tam daří. Takže sledujeme a monitorujeme ty odborné praxe i takto. Tak jedna z posledních otázek, asi úplně poslední otázka, mohu dostat v průběhu studia nějaké pracovní nabídky díky škole. Trsko, jak to máme s nabídkami? Řekla bych, že nám chodí hromada nabídek pro studenty, co se týče prací nebo různých jednorázových brigád, s tím, že my máme založený přímo na tyhle věci facebookovou stránku CEDUC Networking, kam to studentům průběžně dáváme, takže mají všechny informace tam a řekla bych, že těch nabídek je spousta. Výborně, děkuju. Tak my se blížíme už k samotnému závěru. Tak ještě jsem tady zmerčila jednu otázku, jak moc je škola, co se týče učení, náročná. Teresko, mají naši studenti bolehlavy z toho, jak je škola náročná? Já si myslím, že na každé škole je vždycky něco. Budou předměty, které prostě budou náročné pro jednoho studenta, pro Pepu X jsou náročné, ale pro Frantu Y není. Takže si myslím, že určitě to nebude tak, že se budete muset od rána do večera ležet a biflovat na spaměť nějaký knížky, přece jenom jsme praktická škola, takže to trošku o něčem jiném. Ale na druhou stranu si myslím, že úplně jako leháro to jako taky úplně nebude. Děkuji, Teresko. Pozvu ještě Davida. Davide, co vy byste řekl k náročnosti naší školy? Tak já bych řekl, no, přesně jak to asi řekla paní Ryšánková, já bych to asi k tomu nic víc nepřidával. Pro někoho přesně je nějaký předmět prostě složitější, tak mu musí věnovat nějakou pozornost, jako když tomu nevěnuje tu pozornost, tak mu to uteče a tak s tím přístupem k tomu musí jít, že se chce naučit něco nového, když mu to prostě nesedne, tak o tom musí projevit nějaký zájem. Já třeba mám tu výhodu, že mám třeba tu praxi a můžu rovnou se třeba na to podívat, říkat si to na těch příkladech, když je to teda možné. A to, a když si zvolí nějak sám, co... Tak asi takhle. Děkuji. Pozvu ještě Jirku, našeho vyučujícího marketingu. Jirko, jak jsme přísní na naše studenti, na studenty? Co po nich vlastně všechno chceme? Chceme, aby se učili, nebo neučili, jako ve smyslu doma něco dělejte, když to je taky dobrý, ale tak jako zapojujte se, že jo, jako není to zadarmo, jo, jako tak jdete do školy proto, abyste si něco naučili, jo, abyste se jako někam posunuli. A pokud to chcete jako jenom dostat papír, tak jako tak si říkám, že byste se nad tím měli zamyslet, jestli fakt chcete jako se učit, jo. Takže opravdu, když chcete přijít, tak vám nabídneme vlastně jako, co umíme, a čekáme, že vlastně vypůjdete tomu jako naproti. No. Tak já myslím, že Jirkova slova byla úžasnou tečkou za naším živým streamem. My vám moc děkujeme za pozornost. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, tak samozřejmě se na nás můžete obracet i nadále. My vám všichni děkujeme moc za pozornost. Budeme se na vás těšit v prostorách naší školy klidně už od září. Moc děkuju Jirkovi, Davidovi i Teresce za dnešní streamování se mnou a budu se těšit, až se uvidíme i osobně. Mějte se moc hezky a naschledanou. Naschledanou.